Právě jsme přiletěli na Belitung, a malý ostrov na západě Indonésie. A je tak malý, stejně jako tady to letiště. A Belitung jsou takový Seychelles Indonésie, takže teďka během 5 dnů vám ukážu, jak to tady vypadá, co se tady nachází a hlavně ty krásné pláže, které tady jsou. Takže se máte na co těšit. Čau! Ahoj! Takže po příletu na Belitung jsme zjistili, že naše zavazadlo nepřiletělo. Takže bohužel jsme zůstali jenom s oblečením, ve kterém jsme letěli. A musíme čekat na zavazadlo, které nám nejspíš doručí až zítra. Takže jsme se vydali jenom na rychlou obíšku na jednu z nejbližších hezkých pláží, na které jsme momentálně teď. A já vám jenom v rychlosti ukážu, jak to tady vypadá. Rybáři jenom šlapou. Šlapou jako na kole. A je to dobře naučený. Krásný západ slunce nám vyšel. A tahle pláž se jmenuje Pantai Bukit Berahu a je asi 20 minut od hlavního města. A Belitungu hlavní město se jmenuje Tanjung Pandan. Takže naše první zastávka dneska. Uvidíme, kam nás to zavede zítra. Takže dneska je den číslo 2. My jsme vyrazili po západním pobřeží ostrova na sever a objevovat ty nejkrásnější pláže tady a právě jsme zastavili na jedné z těch prvních hezkých. Je to pláž, která se jmenuje Mumbai a je to úplně úžasný. Jděte se na to mrknout. Tak, já to otočím, ať na to hezky vidíte. Takže tahle ta pláž má krásný bílej písek, palmy, pod který se můžete schovat, široko, daleko, nikde nikdo a moře naprosto krásný. Je to klidný, žádný vlny, úžasný na koupání. My se tady ještě snažíme dát dohromady dron a udělat nějaký záběry z dronu, ale nějak nám nechce fungovat, takže bohužel to asi nedopadne. Ale je to fakt úžasný, takže doporučuju tuhle pláž, pokud máte radši nějaký klídeček, nějakou svačinu s sebou a je to super. Pojďme se podívat na další pláž. Silnice jsou bez provozu a kvalita silnice je opravdu dobrá, takže se to doporučuju a můžete se přitom objímat, takže je to úplně. Tak a teď už jsme na pláži Tanjung Tinggi, která je jedna z nejhezčích tady na Belitungu. A jsou to opravdu Seychelles Indonésie. Tongi dostal pěkný plavečky, protože ještě nám nedorazil kufr, takže já jsem si koupila sportovní podprsenku a jsem v kalhotkách. Ale nezastavilo nás to v tom, aby jsme to tady prozkoumali. Opravdu je to tady nádherný. Všude jsou tyhle ty kameny. Krásná voda. Podmořský život teda není úplně ideální. A je tam pár korálů, pár rybek, ale úplně krásný to není. Takže to šnorchování tady určitě nedoporučuju. Ale pláž je nádherná. Opravdu potkali jsme tady jeden pár a jinak tady vůbec nikdo není. Takže za mě je super. Tanjung Tinggi. Takže teďka jsme tady o kousek dál, taky je to stále pláž Tanjung Tinggi. A je tady spousta restaurací, lokálních varungů s úžasným výhledem. A tady je to hodně busy, je tady hodně lidí. Ale my jsme třeba očekávali, že tady bude víc hotelů, že tady bude víc klasických restaurací, to tady vůbec není. Je to takový hodně lokální, já vám akorát ukážu z druhé strany kameru, jak to vypadá. Bon appétit. Bon appétit. Dobrou chuť. Tady my jsou všude v barungy, tady je půjčovna paddleboardu a krásný výhled na pláž, krásná. Takže takhle a vidíte tady prostě desítky varungů, je to teďka prázdný. A tady to je lokální jídlo, pečená ryba.
Udělali nám to na půl, půlka je pálivá, půlka je nepálivá, samozřejmě pro mě. K tomu rejži, kokos a lokální zelenina. Tady spoustu much, to je taky super. Ale výhled je úplně úžasný. Takže jo, to je takhle zpravodajství z Tanjung Tinggi. Tak už se blížíme ke konci dne a dorazili jsme na pláž Tanjung Kelayang. Tak. Tony už je natěšený. Tak já vám točím kameru a ukážu vám, jak tady ta pláž vypadá, ale určitě nedoporučujem koncem dne, protože my jsme mysleli, že tady budeme na západ slunce, ale to slunko je úplně za rohem, takže západ slunce se tady nekoná, takže my se ještě posuneme o kousek dál. Ale nicméně je to tady krásný a to vám hnedka ukážu. Tak, tady barevný nápis, kterým si můžete vyfotit. Tady je nějaký zábavní park, nebo možná nějaký jakože divadlo venkovní, ale je to tady prázdný. Ale hlavně, co je tady zajímavostí, tak je tamhle ten výhled do dálky. To zkusím přiblížit. Protože to jsou ostrůvky, na kterými se půjdeme podívat zítra, ale na ty se musí lodí. Ale vypadá to strašně krásně, opravdu moc pěkný to tady je. Ale řekla bych, že tady mají jako lepší pláže, co se týče jako koupání a výhledu, takže tady je to takový jakože na focení pěkný, ale plně bych se sem už asi já osobně nevracela. Uvidíme, třeba ještě změním názor, ale pro tuto chvíli je to vše. Aha. And they're like 200 million years old. Wow. And they come from underground. A na konci pláže je odbočka tady na tu další pláž. A ta je úžasná na západ slunce. Ten se koná tamhle. A opět tady dneska nikdo není. My jdeme ještě prozkoumat tamhle trošku dál. Ale asi během normálního období, nevím, jestli to tady furt ještě nějakým způsobem zasažený pandemí, ale jak vidíte, tak je tady spoustu takhle malých restaurací, které jako asi nějaký době bývají plný, ale teďka je to tady úplně prázdný. A takže jo, tady to je moc pěkný. Tak na hezký fotky, na posezení, dát si čerstvý kokos a jenom si odpočnout a pozorovat západ slunce. A o kousek dál jsme narazili tady na tu nádhernou pláž a těsně před západem slunce, takže ty barvy jsou takový dofialová a je to super, opravdu krásný západ slunce. Všude jsou tady ty obrovský kameny, je to fakt jak na Seychellách. My jsme měli původně letět na Seychelly, ale my jsme vybrali tady ty ostrovy, ale vůbec toho nelituju, na Seychelly pojedeme asi příště, ale nemám slov, je to tady úplně dokonalý, podívejte se na to. Dobré ráno, jsme na stejné pláži jako včera večer a jdeme na island hopping, což je skákání na ostrovy, z ostrovu na ostrov, tady to je naše loď. Tam se teďka naboříme, napalubíme a vyrážíme. Je to celodenní výlet a já vám později řeknu k tomu víc. Už jsme na lodi. Tongi, are you ready? I'm ready. Yeah, připravení, kapitán doplňuje palivo. I love island hopping. Of course. That's how we met. Yeah, přesně tak, při 5 lety. Jsme se seznámili při takovémhle island hoppingu na Filipínách, takže se nám vrací vzpomínky. Takže tady ten výlet máme soukromý výlet, jenom my dva. A trošku na světlo, nevím, není to lepší světlo. No, now I'm filming myself. Takže máme soukromou loď, jenom my dva a tenhle výlet v podstatě od 8 do 4 do odpoledne vyjde na nějakých 900 korun, což je super cena. A v ceně teda není jídlo zahrnutý, ani šnorchlovací vybavení, který máme vlastní, takže když byste potřebovali šnorchlovací vybavení, tak je tam asi nějaký větší poplatek, nebo spíš menší. A uvidíme, na kolik ostrovů se budeme podívat, ale v okolí je tolik, že
Určitě se nedají stihnout úplně všichni a po cestě budeme taky šnorchlovat, takže už se moc těšíme a doufám, že si tenhle výlet s námi užijete. Vedlejší loď teďka startuje, tohle si ty. A smrdí benzín. Jsme na ostrově Batu Berlayar, který je specifický tím, že jsou tady jenom tyhle ty obrovské kameny a je to tady úžasný. Kážu takhle v rychlosti, můžete procházet se mezi kamenama, plavat ve vodě a tady to je masakr, prostě sešeli hadr. Tady to je první zastávka a my se teď posuneme dál. Takže naše loď nás vyhodila. My jdeme tady trošku ve vodě, ale podívejte se na to, kam jdeme. Je to absolutní nádhera. Tady ten malinkatej ostrůvek uprostřed ničeho. Nedá se k němu doplout, protože je tady korál a nízká hladina. Ale je to úplně úžasný, tyjo. Jenom pár palem, bílej písek a jinak kolem dokola absolutní klid, žádný turisti, nikdo. Ráj na zemi. My jsme právě dokončili šnorchlování u ostrova Palau Lenkuan a jeden z nejlepších spotů tady na snorchlování v okolí, ale musíte dojet lodí. A moře je tady klidný, teplý, je tady spousta korálů, je spousta ryb a já vám to ještě ukážu z druhé strany. Tony se zrovna potápí pro něco a můžete vidět všechny ty korály, spoustu ryb, které jsou teďka asi nejspíš vedle Tongiho. A největší zajímavostí tohoto ostrova je tenhle maják. Tak to vypadá z dálky, já vám to pak ukážu ještě zblízka. A tady je ještě takovýhle malý ostrůvek plný kamenů. Ale to snorklování je úžasný. Nevím, jestli to bude vidět, ty ryby. Ale nejspíš ano. Takže jsme šnorchovali asi hodinu, viděli jsme toho spoustu, viděli jsme nemá, viděli jsme modrý ryby, červený ryby, žlutý ryby a určitě doporučuji. Tady ten island hopping vyjde na, jak už jsem říkala, na osobu, je to asi 450 korun, což je zadarmo a zážitek je to určitě úžasný. Takže za mě palec nahoru. Jsme na ostrově Lenkuan. A ostrov je opravdu malinký, moc tady toho není, ale jsou tady takhle krásné palmy a pláž. A za mnou vidíte ten bílý maják, který je momentálně v rekonstrukci, takže se nedá vylíst nahoru, ale do budoucna by to mělo být zase možný. A tamhle je malý stánek, kde si můžete koupit nudle nebo nějaký pití. My si zkusíme dát kokos, jestli tady někdo nějaký nám dá. A určitě to stojí za návštěvu. Je tady přestávka 30 minut, naše loď se teďka odplula, naše loď odplula a vrátí se za 30 minut, takže máme trošku času to tady prozkoumat, ale myslím si, že si sedneme spíš na pláž a jenom budeme trošku relaxovat, protože je teďka 12 hodin
slunko přímo nad náma, je to docela silný, takže trošku odpočinku a pak se budeme pomalu už vracet zpátky na hlavní ostrov a cestou se stavíme ještě na jeden menší ostrůvek. Takže uvidíme, co nás ještě dneska čeká. Poslední zastávka je na ostrově Kepayang. Teď jsme dorazili a tady to je jediný ostrov, na kterým je trošku nějaký občerstvení tamhle za náma. Menší varungy, my se tady jdeme podívat, co tam mají. A jinak je to ostrov, který je nejblíž k pevnině. Jak vidíte, za náma parkuje pár lodí a jsou tady nějaký opice. A hlavní atrakcí je... Tamhle ty ostrůvky, převážně tady ten úplně nalevo, který z dálky vypadá, že má tvar ptáka, takže se ten ostrov nazývá Ptačí ostrov. A tady takhle občerstvení, mají kokosy, takže my si určitě dáme kokos. A na tady tom ostrově teďka strávíme zhruba 1 hodinu. Můžete vidět, tamhle v dálce už je docela černo, asi se žene nějaká bouřka na nás. Takže užíváme, dokud můžeme, jsou teďka 2 hodiny odpoledne. Takže úplně ideální na odpočinek. Takže jsme se zastavili tady v tom krámku, tady v tom varungu a máme nudle z pytlíku. Mňam, mňam. Jo. Dali nám k tomu teda extra vajíčko. A ještě jsme si dali k tomu kokonát. Kokos. Ale ten výhled za to prostě stojí. Island hopping je za náma, moc jsme si to užili. Jsme unavený, ale jsme suchý a teďka nás čeká cesta domů. A zítra vyrazíme na další do dobrodružství. Dobré ráno. Ale naše poslední ráno na Melitongu. Včera celý den propršelo, takže jsem ani nic nenahrávala. Zůstali jsme celý den na hotelu Grand Hatika v centru města. A dneska ráno jsem Tongiho probudila už v 6 ráno, protože je krásný počasí, tak aby jsme si ještě poslední 4 hodiny trošku užili. Teď jsme momentálně na snídani. Tongi si dává klasickou... You can say I had a squid for breakfast. Já to, so to neměl, jak se tomu říká. Kalamáry, squid, sepi, něco takového k snídani, protože mají tady klasické snídaně, v podstatě nějaké ryby, mořské plody, rejži, nudle, trošku spicy, takže já jsem taky na polívce a dneska jsem si ještě k tomu přihodila tady květák a čekám, až mě donesou vajíčka, takže ještě si dám vajíčka a potom... Majka? Majka? Ne, Majka. Majku tady bohužel nemají, no. A pak vyrážíme směr na sever, v podstatě na tu první pláž, kde jsme byli a tam první večer netka. Naštěstí už teda máme naše plavky a naše oblečení, tak už si můžeme užít pláž naplno. Já mám film, jo. Takže jsme v dobrý náladě a poslední den si ještě užijeme. Takže těšte se na další pokračování.
taky na pláži Bukit Bertahu. A výjimečně tady je pár lidí, pár lokálců a vzhledem k tomu, že je brzo ráno, tak na pláži ještě není tolik slunka, ale moře už je osvícený. Nicméně, co se tady děje, na Belitungu je hodně červené půdy a ta se hodně jako prolejvá, nebo jak bych to nazvala, do řek. A ty řeky potom tím, že se napojují do oceánu, tak vzniká z toho to, že to tady jsou takový červený proudy, nebo spíš tmavě hnědý. A děje se to teďka i právě tady na té pláži, takže vám ukážu, jak to vypadá a není to teda moc zábavný, protože i když to vypadá, že ta hnědá voda jenom tady u písku, tak bohužel i když jdete 10-20 metrů dál, tak ta hnědá voda tam furt nějakým způsobem je. Takže já jsem se šla akorát rychle namočit a už sedím zpátky na pláži. A Tongi ten šel šnorchlovat někam tamhle dopryč. A ten už je tak 200 metrů daleko, takže ho ani nevidím. A máme tady teďka ještě asi půl hodiny a pak už se budeme vracet zpátky na hotel, kde nás v 11.30 vyzvedne taxík a poletíme už zpátky na Bali. Takže takový rychlej recap a já vám ukážu, jak ta pláž vypadá v těchto hodinách. Ale můžete vidět lokální děcka, staví tam nějakou loď za rohem. Na pláži je spoustu těchto kamenů, takže je to i příjemné na sezení, že nemusíte sedět přímo v písku. A všude tamhle v pozadí vidíte lodě. Já vám to zkusím přiblížit. Jsou to lokální rybářské lodě, které jsme zatím ještě na žádném jiném ostrově neviděli. Tyhle ty jsou trošku specifické a mají takový široký křídla na vyvážení a není se asi čemu moc divit, protože ta voda je tady hodně mělká. Takže to je takhle a tady právě vidíte ten hnědej pruh z těch řek, co sem přitíká, takže tomu trošku ubírá na kráse. A ještě bych vám ukázala Tonyho, ale ten je podle mě někde tamhle, jak je ten bledě modrý pruh. Takže vám ho neukážu, no a je to tady opravdu klidný. Jsou takhle tady stromy, takže se dá během celého dne schovat do stínu a je to super. Tady nás někdo přišel pozdravit. No. Poto, ty tak poto. No, ty tak poto. Už se chtějí zas fotit, no. Takže to je taková rekapitulace z našeho ranního posledního výletu na ostrově Belitung.